Ještě z toho ohlédnutí by mě zajímaly tvoje vzpomínky na nároďák, všechny historky už v podstatě z vašeho úžasného působení známe, ale co mě zajímá, nebo co bychom mohli vypíchnout, jak jste naštvali trenéra Bricknera? Tak občas jsme ho naštvali, no ale asi nejvíc, když jsme vlastně v Olomouci hráli přátelský zápas se Slovákama, asi 4 dny před zápasem Martin Vaniakovi se narodilo dítě, takže jsme šli do restaurace, to trošku zapít, no ale měli jsme večerku v 11, no a on... To jste zrovna přišli, ne, do té restaurace? No, ne, jsme asi v 8, ale v 11 jsme nepřišli, no ten příběh kusto, že trenér je naštvaný na recepci, že okamžitě máme naspátek, no tak jsme říkali, tak jdeme naspátek. Počkali jsme půl hodiny, než se to uklidní a zase jsme se tam všichni vrátili, no, takže no pak druhý den... A to neví asi. No, neviděl, teď jsme při tom setkání, když měl ty 80, jsme se sešli v té Olomouci všichni, tak tam jsme mu to vyprávěli, tak koukal chvíli, ale pak se zasmál tomu, ale tenkrát myslím, že i zrušil druhý den trénink, nás ty tam seřval, protože on na té Olomouci, jak tam si na tom zakládal, ale zase nás to potom motivovalo, že jsme pak Slováky přejeli, asi 4-1 jsme jim tam dali a takže pak byl zase spokojený. No ty se divíš, že nepromluvil v tvým filmu. Když je pořád nasranej. za to tehdy. Byl rok 2002, jestli se nepletu. Já nevím, co to bylo, no, myslím, že jo. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.